Práce s květinami si myslím, že musí bavit každého, to je jasné. <laughs> Já se jmenuji Eva, chlupáčková, šatková. <laughs> a pracuji v květinářství, provozuji obchod v Brumově Bylnici. Na mojí práci je toho krásného spousta. Každá ta sezona přináší něco jiného a stejně tak je to i v těch třeba řezaných kytkách, jo? že třeba léto to je absolutně jako rozmanité na, na, květiny a vázat potom nějakou větší kytici, to je prostě nádhera. Když to beru z pozice provozní, tak třeba pro mě je nejoblíbenější část roku právě ten leden na finanční plánování a tabulky Excel a podobně. Pro své zaměstnance jsem řešila teď různé benefity a právě díky OVB jsem to mohla vyřešit tím způsobem, že mají důchodové připojištění. Paní Hanáková z OVB mi pomáhá jak v osobních financích, tak ve firmních financích. Mám k ní absolutní důvěru. Potřebovali jsme například různé spoření pro syna nebo i pro sebe. To všechno mi zprostředkovala, včetně hypotéky na byt. Z OVB v současné době nejvíc řeším finanční zabezpečení syna a hlavně jeho vzdělání a do budoucna určitě pro sebe nějakou formu pasivního příjmu. Na OVB oceňuji asi nejvíc tu různorodost, že opravdu jsou mi schopni pomoci jak s hypotékou, tak se spořením, tak s jakoukoliv jinou pojistkou. Na paní Hanákové z OVB si strašně vážím její přímočarosti, že opravdu je upřímná, to je pro mě strašně důležité. A moc na ní obdivuju to, jak dokáže věci říct, že je úplný rozený diplomat. Nikdy jsem opravdu nepřemýšlela o tom, že bych vyměnila OVB za jinou společnost a hlavně bych nikdy nevyměnila paní Hanákovou za jinou finanční poradkyni. paní Hanákovou se nesetkávám pouze pracovně, ale, ale i soukromně. Jsem ráda, když se zastaví na kafé. Díky tomu, že u OVB všechno řeší finanční poradce, tak já mám spoustu času na to být se svým synem. Například, když se musela řešit nějakou pojistnou událost a podobně, stačilo zavolat paní Hanákové a všechno bylo vyřešené.